Nedá se nic dělat. Plánce, jdeme na to. Jdeme na co? Na to, vedle, vy a já. Co to melete, Georgi? Vy a já, taková příležitost se nám třeba už nikdy nenaskytne. Jaká příležitost, tak k čemu? Aby jsme si to spolu šíleně vášnivě rozdali. Šíleně a vášnivě? Rozdali, paní Viljová! Georgi, no tak Georgi! Ano, přiléta mě doháníte k šílenství. Já nevěřím vlastním očím, Georgi. Dovedu si vaše pocity představit. Ano, tak Georgi. Jste tak nádherná, tak svůdná. Nebraňte se tomu, paní Viljová. Georgi, jak kdo se brání, Georgi. A co tak najednou? Celá ta léta jsem to Georgi. Sobě dusil a dusil. Jdeme na to.